tyhle Minecraft momenty naprosto postrádají logiku. Děkuju, not safe. Co dělají? Dají tam led? Písten? A co s tou žábou? Co dělají s tou žábou? Hitnou do něho, ona se začne točit? Co to pro vole je to? Tohle, to je real nebo? To je fakt divný, to je takový kolotoč. Ono to nalepilo na jazyk? A teď to chytlo i tu slepici? What? Teď to chytlo i Alexu? Co se to děje? A teď je jeho, to je takový kolotoč prakticky. Jak to funguje? To se jako nikdy nezastaví, nebo co pro boha? Takovejhle kolotoč bych asi v Minecraftu chtěl, lidi, jo, je to fakt cool. Každopádně podle mě to není real, protože žába se nedokáže takhle točit a nedokáže vůbec takhle vyplazovat jazyk, jo. Je to určitě fake, je to určitě fake, ale je to fakt divný. Co teď máme teď? Stavíš z postelí? OK, to je nějaká mega dlouhá postel. O, jak se roztáhl? Koukněte se, jaký má pupek a jak je roztažený. Tohle je prostě ten nejdelší villager na světě, proboha, co to má být? On si lehne na něj? On to vykope a ten villager zůstane? Jak je jako vysoký, to je tak 50 bloků. Počkat, ne, neříkejte mi, že on bude vysoký. O můj bože. O můj bože, jak to vypadá? On je ještě vyšší než ten villager, ne? Co to mají s obličejem, lidi? Koukněte se na to! To je tak nechutný, jak jsou deformovaní, pro boha. Jak? Přesně to si teď říkám, když to vidím, jak je tohle možný, že se něco takového stane. Kež by tohle šlo udělat i normálně v Minecraftu, vemte si, že byste si lehli a najednou byste byli prostě 50 bloků vysoký a váš kamoš by se na vás jenom koukal a říkal by si, what? Jak jsi to udělal, kámo? Co ty máme teď? Žáby? Další žáby! Oni ty žáby asi hodně mají rádi. What? Oni jsou v backrooms? Děláte si srandu? Jak vás jako můžou dvě žáby, co se spojí jazykama, narazí do sebe, teleportovat do backrooms? Dokážete mi tohle někdo vysvětlit? Protože já tohle nechápu. Tuhle Minecraft logiku fakt nechápu a jo. Je to dost zvláštní. Prostě dvě žáby, to jako ty backrooms mají v sobě. Každopádně zajímá mě, co tady v těch backrooms bude. What? Oni jsou tam tři? Když předtím jste tam byli jenom dva? Tohle je divný, tohle je fakt divný, lidi. Oh. What? On ze sebe vyplázel jazyk, vidíte to správně, bad ending. Toho jako potom sežral, nebo co je na tom bad ending? Já bych se vůbec nedíval, kdyby ho potom sežral a byl by potýpkový, tyjo. Tady jde za nějakou magma cubou. Spamne tam žábu. What? Ta magma cuba sežrala žábu. Koukněte se na to. Magma cuba vyplázla jazyk a ona chce sežrat i toho týpka. Jak to, že jako magma cuba ho chce sežrat, pro boha? Kdyby byly takovýhle magma cuby v netru, tak by to bylo ještě mnohem horší, protože ty jsou zlí, jo. Vemte si, že jdete do fortressky, najednou vás sežere magma cuba. To by bylo funny. Co tady staví? Co to je? Nějaký obvod? What a giant crafting table! Koukněte se, jak je obrovský, ten crafting table je 3×3 bloky. Tam se budou craftit nějaký obří nástroje, ne? Kolik má diabloků, kde jsi to vzal, kámo? Uo, jak je ten pickaxe velký? Já jsem hrál Minecraft, kde je mod, že jsou ty nástroje obří, ale ne takhle obří. Tak tohle je šílený. Co vykope? What? On kope celý svět? To si děláte srandu, ne? Kam teď jako půjdu, to teď hrajou Skyblock, prakticky, vemte si. Jo, přesně, otazníky jsou teď v mojí hlavě a říkám si, co jsem to právě viděl, ten pickaxe je úplně obří. Co to má za význam, že se vykopete celý svět, kde pak budete hrát, když si prakticky všechno vykopete. Co dělá tady? Má Iron Golema? Počkat. To je Iron Snow Go... What? Koukněte se na to, jak to vypadá. Prostě, jo, má to tu hlavu nějakou dost divnou, prostě kombinace Iron Golema a Snow Golema. Aj. Jak má ruce nahoru, co to je? Tak to je fakt divný. Zombík! On ho odbouhná, zároveň po něm střílí snowbally. Tak to je extrémně OP, ale jak je tohle možný vytvořit? Jak jsi tohle vytvořil? Já bych tohle chtěl taky vytvořit ve svém světě, aby mě tohle chránil barák, když to je extrémně dobrý, lidi, jako. Tomu není co vytknout. To je prostě nesmrtelný golem. Co dělají tady? Daj si loď a jedou. OK, on nedokáže jako plavat na lodi, nebo...
On těží vodu. Koukněte se za ním, to ale zůstává. Ne, že by to začalo potom znova plavat dolů. A tam to prostě zůstává, jako kdyby prostě Bůh šel po vodě. Jo, tak to trošku působí. Ty pá fakt divně. A dostává ty vodní bloky, nebo? On si prostě vykopal cestu. Jo, what? To si přesně říkám, co jsem to právě viděl. Jako tohle by bylo dost cool, tohle by bylo fakt cool, kdybyste si mohli prostě vytěžit jednakrát jedna tunel pod vodu a tam byste měli nějakou vaši bejsku. To by bylo fakt hodně dobrý, si myslím. Co máme tady? OK, ryba. Ona spadla dolů. What? To jsou lítající ryby. Co to jako je, pro boha? To jsou ryby, které mají křídla jako včely. Jo, opakuju ještě jednou, tohle jsou ryby, které mají křídla jako včely. Nechápu, kde se v Minecraftu vzaly, ale je to fakt nebezpečný a nechutný. Vemte si, že na vás najednou přiletí ryba a rozplácne se vám do obličeje. To je bylo nechutný, smrděla by. Oni ho zabijou. Kámo, zdre. Je po něm. Oh no, teď jdou po něm. Utíkej, jo, přesně to bych ti doporučil, až zdráháš pryč, ale nevím kam, protože před normální včelou se můžete schovat do vody, ale před tím se do vody asi neschováte, když to umí plavat, zároveň to umí lítat, takže tohle asi umí úplně všechno, takže to tak třikrát víc OP než normální včela, jo, takže s tímhle bych si nezahrával, ať už je to co je, nevím, jestli to hmyz nebo ryba, vypadá to fakt divně. Co vycraftí? OK, netherite blok. What? Netheritová loď? Vidím správně. Z 5 netherite bloků, což je fakt hodně. Dostanete jednu loď. Stojí to za to vůbec? Pochopil bych 6 ingotů, ale ne 6 bloků. Wow, vypadá dobře. On pluje po... What? Ona se potápí? Nepotápí se to náhodou, protože ten netherit je moc těžký, takže nedokáže ani plavat prakticky po té lávě a potopí se dolů, kámo. Tak bych to asi chápal. Nevím, jestli to tak je, ale dávalo by mi to smysl, že prostě ta láva neudrží tak těžkou loď. Je to přece jenom z 5 bloků a ty jsou fakt těžký. Ona se nespálí ani když spadne do vody. Jo, vidíte, vyplavala nahoře a týpek umřel, kámo. RIP. RIP, kamaráde, ta loď je prakticky nepoužitelná, ani na vodě by se s ním nedalo plavat, jo, i na vodě by to podle mě spadlo dolů, ale je to cool, je to cool. Když jste bohatí, tak si udělejte. Co máme tady? Baráček, co je craftit? Meč? O, giant sword? Jak mu zabírá, kolik mu zabírá místa warden? OK, já se vsadím, že to Vorna dá na jeden hit, protože ten meč je hrozně obří, je velký, takže bych se vůbec nedíval, kdyby to Vorna dal na jeden hit. A ten Warden, ten bude docela překvapený, že ho dá na jeden hit, si myslím. Ale ten meč to podle mě dokáže, vemte si, jak je obří, je ze 2 diamond bloků, takže to prakticky 9 násobek normálního meče, je 9x větší. Jo, on to Vorna dá na jeden hit. Nebo ne? Co jsem říkal? Co jsem říkal? Dal ho na jeden hit. Jak je ten meč obří? On zabije jeho. What, jo, nedá na jeden? On má netritovej. Utíkej, kámo, utíkej, jinak tě zabije. Jako udělat si netritový meč ze 2 netrit bloků je fakt drahý. Jo, je to fakt drahý. Nevím, jestli to za to stojí, lidi. Chápu, že ty věci jsou dobrý, ale ne zase až tak dobrý, OK? Ovečka. Wow. To nejde vzít, jo, jde to vzít. Udělá postel. Co jsme to právě viděli? Lidi, na co jsme se to právě koukali? Tohle už začíná být přes čáru. Tohle už začíná být až moc divný i na mě, abych vám řekl pravdu. On prostě vycraftí postel. Tu postel položí, přijde tam ovce a ta ovce to začne žrát? A narostej to na zádech. Jak to vypadá? Jako to si můžete lehnout na ní, ona vás bude vozit? Při tom, co spíte, nebo co tohle pro boha je? Tohle je úplně extrémně divný, to je strašně sas. Co to je? Na co se to koukáme? Jo, fakt nevím, nechápu to. Nechápu, co to je, ale tohle bych asi do Minecraftu chtěl. Jo, takovýhle moba bych si klidně rád pořídil, aby mě vozil. Já bych si tam takhle spal, chilloval bych si. A to ovečka by mě všude vozila, tak proč ne, proč si to nevzít? Těží hlínu. Dám mu hlínu, OK. On žere hlínu, kámo, nežer hlínu, hlína je hnusná, nežer hlínu, pro boha. Co se stalo? Jemu spadla hlava na zem, on ji teď vytěží. What? Moje hlava to nezvládá zpracovávat, co právě sledujem, lidi. To je hrozně divný. Extrémně divný. On mu prostě vytěžil hlavu a ta hlava zůstala na zemi. A pak ji může vzít. A to všechno jenom díky tomu, že snědl hlínu. Jo, nedává to vůbec smysl. Klikněte dole na tlačítko lajku a kupte si můj boží merch.